Láska ide rozhodne cez žalúdok. To se teprve uvidí. Chlapi, kde ste? Tož kterou bys ty chtěl? Tož tak já bych chtěl tu pravou, víš? Súťažiaci z Moravy o tom vedia svoje. Myslím si, že by to mohlo fungovat. A jak si to dopadlo asi takhle? Bagetka asi domácí, předpokládám. Mně to takhle strašně chutnalo. Prostřeno v premiére dnes o 18. na Jojke.